Tvůj kameraman? Jo. Můžem? Tak stojíme tady s Jardou Kotlárem. První otázka, mám si sundat boty, aby se nikdo nevystřelil? Ahoj, já tě zdravím. Hele, jestli chceš, tak já bych tomu ročit, tak bych se pořádně utah. Znáš naše videa? Ne, neznám. Neznáš? Ne. OK, škoda. Máme pro tebe, ty jsi teďka nahoře říkal, že jsi byl šikanátor. Zpětně, když se na to podíváš, mrzí tě to, že jsi takový byl? Spíš, já jsem byl šikanovaný. Já jsem bojoval s velkým rasismem. Už od malečka jsem byl jakoby středem pozornosti, kdy na mě lidi útočili. A musel jsem prostě bojovat s tím, ale musel jsem ukázat, že jsem bojovník. A nevzdával jsem to a jsem tam, kde jsem. A kdybych mohl poslat zkaz všem svým čáves, mladým, kteří tě sledujou a taky bojují s šikanou, s rasismem, s čímkoliv, co bys jim vzkázal? Chtěl bych všem vzkázat, aby si to určitě nenechal nikdo líbit, protože šikana je hnusná, znám to na vlastní kůži, takže určitě proti tomu bojovat. A zdravím všechny čávé, nepomluvíte, držet při sobě, třeba ukazovat, že stojíme při sobě všichni, že se máme rádi, a ne schazovat se a ponižovat se na internetových stránkách, takže ahoj. Os, ty jsi trénoval s Alexandrem Cvernou. Plánuješ využít jeho služby v téhle přípravě? S Alexem jsem měl jeden trénink, vlastně den před zápasem, když jsem měl první zápas, tak mi trošku dal zabrat a určitě jsme ve spojení. Alexovi děkuju, zdravím ho, je to střelec na úrovni a určitě mi řekl, že mám u něho dveře otevřený, takže se ho chystám navštívit, 100%. Máme tady takový krátký děláš MMA, máme tady takový krátký MMA quiz, jo? Co znamená zkrátka MMA? Zkrátka MMA, já si myslím, že to je bojový umění ve stylu wrestling a prostě smíšený bojový umění dohromady. Správně. Jaké chrániče se nosí do profesionálního MMA? Ještě jedno. Jaké chrániče nosí profesionální bojovník do klece? Jaké chrániče do klece? Žádný ne. Jo, jedině maximálně tak suspenzor. Ještě něco, ne? Co? Jo, na zuby chránič, jasný. Výborně, výborně. Výjmenuj 4 MMA organizace. Clash of the Stars, Fight Night Challenge, pak tam je, co tam je ještě, Fabric MMA a Octagon. To je velká znalost, Fabric MMA, výborně, Jardo. To jsi říkám předvedl, to je na vysokém potenciálu poměrně odpovědi. No tak já jsem dostal možnost se tam potom přesunout, takže tam mě možná taky určitě lidi uvidí. Skvělý. Kolik kol má titulový zápas v UFC? To vůbec nevím. Typni, řekni něco. Nevím, fakt nevím. OK. 5. Který zápasník, co prošel Octagonem, má nejvíc sledujících na Instagramu? Nejvíc sledující? Já si myslím, že asi Vemola, anebo Attila Vek. Makhmud Muradov. Znáš Makhmuda Muradova? Jo. To vlastně Barber, náš Lucky Rural. Yes. Zdravím. OK. Kdo je nejúspěšnější český zápasník? Nejúspěšnější? Tak to nevím. Niko, kdo podle tebe? Attila Vek? Yes. A český? Český? Já si myslím, že určitě ten, kdo mi držel lapy, a ten se jmenuje... Jak se jmenuje? David Kozma? Přesně tak. OK, dobrý. Zdravím. Kolik má Octagon rohů? Octagon, kolik má rohů? Hele, Octagon je kulatejna. Ale kolik má rohu, to jsem nepočítal. Tak typni zase. Nevím, fakt nevím. OK. 8. Komu patří přezdívka Pink Panther? Jak? Růžový panter. No teď jsme o něm mluvili, ne? Kozma. Yes. Kdo z Česka nebo Slovenska bojoval s Conorem McGregorem? To nevím, to jsem nesledoval. OK. Kdo se proti sobě utkal v zápase století? Zápas století? Tam byl Vek a ten, ne? Vemola. Výborně, výborně. Do kolika kilogramů je váhová kategorie heavyweight? To bys mohl vědět. To taky vůbec nevím. Zápasíš heavyweight? Ty zápasíš tu nejtěžší váhovou kategorii zápasíš, ne? No. Do 120 kilogramů. Kdo byl první šampion organizace Octagon? To taky nevím. OK. Tak jo, my přejeme hodně štěstí a... Urvi to, Herdo, konečně, urvi to, jo? Jdu si pro to. Drži mi palce. Díky moc. Podám ti takhle ruku. Díky. Ahoj.